Inženýrka Vlaďka Prouzová je zástupkyní společnosti Cordes a hlavně pěstitelkou růží. Hezký den. Dobrý den. Co je na růžích podle vás nejkrásnější? No, já myslím, že úplně všechno, protože ten květ je dokonalý a je to skutečně královna květin. Mohli bychom představit společnost Cordes? Ráda vám představím firmu Cordes. Někomu ji možná představovat ani nemusím, protože je to skutečně jeden z největších světových šlechtitelů růží. Má za sebou více než 125 let historie šlechtění a pěstování růží. A co jste tak nejvíc pyšní třeba v poslední době? Tak nejvíce jsme pyšní na to, že se nám daří pěstovat růže, šlechtit růže, které jsou skutečně zdravé a odolné. A to je pro všechny milovníky růží dobrá zpráva, protože pokud si takovou růži zasadí do své zahrady, tak se budou moc kochat krásou a nebude to stát takové úsilí a hlavně se nebudou muset zabývat chemií. V podstatě to všechno vzniklo už před čtvrtstoletím, kdy čtvrtá generace té rodinné firmy Cordes se rozhodla, že udělá revoluci. A ta revoluce dopadla dobře, i když to na začátku nevypadalo. Oni totiž přestali opravdu na těch testovacích polích používat chemii. Naprosto vůbec se už ty růže nestříkají a jenom se sleduje při tom testování a šlechtění, jak jsou ty jednotlivé odrůdy odolné a jak odolávají nepříznivému počasí, různým podnebním podmínkám a zda netrpí chorobami. Je to hlavně černá skvrnitost a padlí, což růžaře, kteří pěstují staré růže, může docela trápit. Jak bychom měli nejlépe vybírat tu správnou odrůdu růže do té naší zahrady? Tak měli bychom o té růži vědět co nejvíc informací a my se to snažíme zákazníkům usnadňovat tím, že ty informace dáváme na etikety. Já vám to ukážu nejlépe na té konkrétní růži. Já jsem si vybrala tady tu růžičku úžasnou, na který můžeme ukazovat opravdu i ty kvality. Na prvním místě si samozřejmě švinete názvu, zejména když je to takový krásný název jako růže Marie Rotrová. Ale pokud tu etiketu otočíte, tak se dozvíte úplně všechno ostatní, co potřebujete vědět. To znamená krásně, jak vám ta růžička naroste, tam výška a šířka. Tady je to 80 cm, šířka 50. Dozvíte se, jestli voní, tahle cta nevoní, protože má prázdné hvězdičky. Pak se dozvíte, zda je odolná vůči padlí černé skvrnitosti a to je zase hvězdičkama. Vidíte, že naprosto odolná a zdravá. A máme tady mrazuzdornost, kde jsou dvě hvězdičky ze třech, ale nemusíme se tohoto bát. Stačí opravdu pro naše klimatické podmínky i do podhůří hor. Máme to vyzkoušené, že tyhle ty růžičky v pohodě zvládnou i tyhle ty podmínky bez toho, že by zmrzly. Takže nejen noblesní dáma české pop music, ale také noblesní dáma ve světě růží. Ano, já musím přiznat, že opravdu tahle ta růžička, která nese jméno Marie Rotrové, je skutečně trefa do černého, protože ona má přesně ty krásné vlastnosti. Nejenže je krásná, ale opravdu neskutečně vitální a zdravá. Můžeme to vidět i na tom, jak krásně raší už tuhle tu chvíli. Je nádherně vzrůstná. Jak bychom se o růže měli starat a kdy sázet? Sázení růží se posouvá dneska už z podzimu na jaro, protože na jaře je jednak mnohem větší výběr těchto kvalitních odrůd a hlavně spousta lidí má i lepší náladu, že si opravdu jde s tou zahrádkou pohrát, vybere si v klidu růži, záhonky si připraví a pokud sázíme růže, platí tady jedno specifikum oproti jiným rostlinám. Já vám to zase ukážu na té růžičce. Když se takhle podíváme, tady to je místo štěpování, což je takový tluštělý stonek a to místo štěpování my musíme dostat alespoň 5 cm pod úroveň terénu, my říkáme na 3 prsty. Jo, takže tohle to přijde utopit a my ji tak krásně uchráníme před všemi nepříznivými vlivy. To znamená před mrazem, slunkem. A já vám ukážu ještě, jak usnadňujeme sázení. Já když to takhle vezmu, opatrně vyndám, tak vidíte, že to není čistá hlína. Je to krásný rašelinový obal a já to samozřejmě sázím i s ním. Takže se nám nerozpadne vlastně ten bal kolem kořínku a já mám jistotu, že se ta růžička ujme. Samozřejmě na jaře zajistím dostatečnou zálivku, než se ty kořínky dostanou do toho ostatního terénu, ale to už není tolik práce. Jaké jsou poslední trendy ve světě růží teď? Tak největším trendem je mít růži nejenom krásnou, romantickou, ale také vonavou, což není úplně jednoduché, jak by se zdálo. Tak si pojďme přivonět. Pojďme. Tak.
Takže tyhle růže opravdu krásně voní? Opravdu voní nádherně, voní skoro jako parfémy. A pokud si je zasázíte na jaře, to znamená nejlépe v březnu, na přelomu března, dubna, tak už za 8 týdnů, za 2 měsíce můžete mít tu vůni na zahrádce a pokud si je ustřihnete do vázy, tak samozřejmě i doma. Čím jsou ještě tyhle růže zajímavé a jak bychom se o ně měli starat? No, zajímavé jsou tím, že opravdu nejen voní, ale je tam zároveň to zdraví, což není jednoduché. Já jsem to už trošku naťukla. Je to o tom, že vůně je recesivní vlastnost u těch růží. To znamená, že ona se automaticky nedědí, že z dvouvoňavých růží není vždycky voňavé dítě. Takže pro toho šlechtitele je to opravdu velké umění. Díky genofondu zdravých růží pak získá i zdravou a zároveň voňavou. To je vlastně taková alchymie trochu. Takže se určitě vyplatí obrátit se na odborníka. Určitě se vyplatí obrátit se na odborníka. Já vám doporučuji, podívejte se na naše webové stránky www.nejkrásnějšíruže.cz/ takže nejkrásnějšíruže.cz a tam získáte veškeré informace nejenom o kompletním sortimentu, o každé růži, ale také jak se o růže starat, jak je sázet a kdy je stříhat. Jak dokážu identifikovat ty vůně té růže? Tak je to možná otázka trošku fantazie, když si přivoníte, zkoušíte, po čem vlastně ta růže voní, ale oni jsou na to i odborníci specialisté a my jsme si specialistku přizvali a ona nám krásně ty vůně popsala jako parfémy. Já vám to ukážu na té etiketě. Takže já když si vezmu tady tu růžičku Rosen Gräfin Marie Henriette, tak tady vidíte, máme takový kruh a to v podstatě značí, je to kruh vůní, my tomu tak říkáme a vlastně je to něco podobného, jako najdete u parfému, vůně, které jsou v patě parfému, v srdci a v hlavě, podle toho, jak se ty vonné silice rozvíjí, takže tady vidíme klasickou růži v tom základu vůně, potom postupují jablečné a květinové tóny a vždycky je z téhleté růžičky opravdu cítit i takový jemně kořeněný aspekt, většinou to tam dělá myrta, máta, anebo tady máme anýs. Voilà, enchanté. Takže máte se na co těšit a opravdu ta živá vůně samozřejmě zas o něco lepší, než jenom tady na obrázku. Když řeknu růžová zahrada, co to pro vás znamená? No, pro mě to znamená hlavně radost, protože já si myslím, že ty růže jsou trochu magické. Přiznám si, že v létě, když vyjdu do té své růžové zahrady, tak jsem úplně v jiném světě. Takzvaně prázdná hlava, ale naplněná pozitivními myšlenkami a v zimě mi to chybí, takže se snažím pracovat na tom webu, třídím si obrázky ze zahrad a přináší mi to radost taky, takže je v tom určitě nějaká magie. Děkuji za rozhovor a přeji mnoho krásných růží. Děkuju, těšilo mě.